Dámy a pánové, naším dalším hostem je David Mrhač. Pan David Mrhač je specialista na vyučování, jak chodit po skle? Ano, je to tak. Ale vaše profese? Donedávna jsem působil na vysoké manažerské pozici ve státní firmě. Prosím vás. No, nevypadá na to, že? To řekl tolik nadávek na sebe najednou. No, ale víceméně teďka se chci zase posunout dál. Jo. Tak v podstatě, no samozřejmě. A kam? To se nechte překvapit. No ne, že byste se posunul třeba do soukromé firmy? V soukromé firmě jsem pracoval předtím, víceméně teďka se zabývám hodně taky tím neziskovým sektorem, aha, takže i vlastně tady i mám určitou vlastně šanci, nebo respektive participuji na určitých projektech teďka. Aha. A v podstatě teď mám určitou zase jinou pracovní nabídku, ale v tuto chvíli si to nechám pro sebe. Jo, mluvíte jako pravý manažer teda. Participujete a necháte si to pro sebe. Nechám si to pro sebe. Dobře, a jak jste se dostal k tomu sklu? K tomu sklu? Tak tím impulzem byla zvědavost. Jo, že já jste si chtěl rozříznout nohu nějak? No, to ani ne, ale v podstatě já jsem to kdysi, je to už pár let, někde viděl. A samozřejmě, a samozřejmě nenapadlo mě nic lepšího, než si to vyzkoušet. No a tak jsem prostě vzal ty láhve od vína, co jsem vypil předtím. To jste asi pil v té firmě státní, kde jste dělal ne, toho... Ne. Toho manažera. To bylo v době, kdy jsem ještě toho manažera nedělal. No to jste pil kvůli tomu, že jste nemohl zatím dělat toho manažera? Ne, to jsem pil kvůli tomu, že mě víno chutná. Jo? No. No tak dobře, a takže jste rozbil ty lahve? No a pak jsem je rozbil, zhul jsem si boty, a vyzkoušel jsem to, abych prostě odhalil tu flignu, která v tom je. A když jsem se potom prošel, tak jsem zjistil, že v tom v podstatě žádná fligna není. Že v tom žádná fligna není? A začal jste to teda jako učit ještě jiný lidi? Začal jsem to učit. Bylo to tak, že původně jsem to ukázal pár přátelům, ti si to vyzkoušeli. Na večírku, takhle ne. Přesně tak. No anebo... to všichni děláme, co umíme, no. No právě. No ale... Pak se to nějak rozkřiklo vlastně, no jo, a já jsem víceméně se... Střepas, jako. A víceméně jsem se začal dostávat na akce nebo do různých klubů, kde jsem to začal prostě učit. Jako specialista na to. Jako specialista. Už to byla taková show, ale... Jak chodili ty skrvavený lidi domů potom? Pár zranění také bylo. Dvě zranění za tu dobu. Byly dvě zranění, jo. No a k tomu se možná ještě dostaneme. Jo. No, když budete chtít, tak ano. No tak řekněte, co bylo za zranění. Tak v podstatě ze 130 lidí se mě na tom zranili dva lidé. Jo. A bylo to z toho důvodu, že jeden klučina, mladý 20 lety, tak když v začátku měl velkou obavu, ale když zjistil, že to nic není, tak prostě tam za tom začal různě tancovat, křepčit, že řekl bych, že potom skoro předváděl breakdance na boso, jako po těch střepech. No a najednou prostě krev, jo. A vy jste se tak rozzářil, tedy jste řekl. Jste řekl krev. No, protože stane se. A další případ byl ten, že jsem měl kamaráda, který se k tomu stavěl skepticky už od první chvíle a řekl se, no to nemusíš vážně, Davide. No to já se hnedka zraním, jako. No a první jeho jemný kruček byl, že se skutečně zranil do krve. Čili měl pravdu. Měl pravdu. Bylo to podle mě o jeho přístupu. No a musím se teda přiznat, zranil jsem se i já. Jo. A co jste blbnul? Jo. To bylo tak. Já jsem letos na jaře organizoval Mezinárodní den běhu na boso. V Praze to byl vlastně první ročník, ve světě čtvrtý ročník. Pardon, a to se běželo ne po skle, normálně jako? To se běželo jenom normálně, na boso. Ovšem tou cestou samozřejmě byly i střepy a jiný materiál. Vy prostě jednou za čas potřebujete střípek, aby to jako... No, ale pozor. Chci říct, že to bylo tak, že v podstatě, než se běželo, tak tam byla nějaká jakoby akce, kde byly nějaké přednášky a podobně. Mm-hmm. No a já jsem tam vlastně dělal i tu chůzi
Po skle, na boso, i kromě toho, že jsem teda to byl pořádatel toho. No a teď jsem dělal, já někdy dělám takové závěrečné číslo, že prostě vezmu nějaký ostrý střep a těmi ostrými rohy ho dám jakoby na tu zem a rozšlápnu ho nohou. Jo. No a většinou se nezraním, jenže už se mělo běžet, měli jsme 10 minut zkus a teď ti novináři už prostě chtěli vidět, tak poběžím a na Petřín, byla tam i Prima, to teda točila a... No a tak teď na mě naléhali, že už musíme běžet, no a já jsem si řekl v ten moment, na mě spěchají, teď budu jediný, který se zraní. No a... Taky, že jo, já jsem teda hrdině rozšlápnul a zranil jsem se, ale zabodla se mi do nohy jenom taková ta mikrotříska, která nekrvácí. No mikrotříska, mikrokrystal spíš. Dá se to také tak říct. Jo, nebo mikrostřípek. Je to pocit, a když máte sklenou vatu a zmáčknete ji v ruce, tak vám zůstane taková nepříjemná, jakoby, jo, takový jo. Ten nepříjemný pocit. Tak něco podobného se mi zabodlo do té nohy. Samozřejmě už nebyl často vytahovat, tak jsem to slavnostně odstartoval. Odběhal jsem to. S tím střepem, no, jo. Ale jelikož jsem si to teda nemohl vytáhnout, jo, nebo to netekla krev ten moment, ale potom doma asi týden jsem s tím trošku měl problém, bylo to nepříjemné. No a vy jste teda nějak vůbec fanda na to chodit a běhat bos? Jsem, jo, dokonce. Jo, tak jsem jste přišel normálně, ale... Tak samozřejmě, protože zase na druhou stranu já bos chodím velice rád. Jo. Určitě. Takhle to každý, ale dokdy? Hlavně v přírodě. No, jsem schopný v podstatě celý rok, když jsou podmínky, nemám problém se proběhnout. No, když jsou podmínky, jako když je 20, no, tak to... Jasně, ale nemám problém se proběhnout bosy i třeba po sněhu nebo podobně. No, tak je z chalupy a zpátky, no, tak to... No, ideále v podstatě. No a vlastně založili jsme tenkrát občanské sdružení Bosá turistika. To je to nezisková organizace. No tak, když je bosá, tam se nedají ani prachy čekat. Takhle, v podstatě to bylo za účelem. Ono, jak jste řekl správně, tak v Česku je poměrně dost velká komunita lidí, co rádi chodí na boso. Ale my jsme docela zaznamenávali dříve, že ti lidé prostě mají určité obavy, strach. Spíš, že zaznamenali na těch fórech, se to probíralo, zaznamenávali negativní reakce. Jakože se jim posmívají a toho kolik. A tak třeba nějaká holka tam psala, včera jsem šla po Praze bosá a čuměli na mě jak na blbku. Jo. Nebo no prostě tak, a podobně. Bosá musí je hrdá, ne? No, jenže právě ono je to o tom přístupu. Třeba mně se tohle nikdy nestalo, já se vždycky jsem se považoval za takového hezkého frajírka. Jo. Tady to s váma sdílej některý. Já si myslím. No čili a... vy, když jdete bosa, koukají na vás, tak si říkáte frajírek, čumíte. Tak v podstatě je takhle, ono je to asi o tom, jak to, co ze sebe nějakým způsobem neverbálně člověk nějakým způsobem vyzařuje. Musím zkusit takhle jít bos někde, no. Docela teďka vznikají hodně ty zážitkové hmatové chodníky pro bosé nohy. Hmatové chodníky pro bosé nohy, jako prostě, že tam máte tam nějaký povrchy, zážitky. Jsou tam šišky. Jo, že šlápnete si na šišku, na hrbol. Špendlíky. Kopřivy. Psí hovno. Psí hovno tam nevyskytne. Protože to v podstatě najdete v Praze, všude takže jinde. To přesně tak, tenhle zážitek nemusí... A jo, jo, nakvůli tomu nemusíte objednávat zážitkový chodník. Ano, přesně tak. A myslím si, že i v botech je šlapnout do psího hovna dostatečný zážitek. Tak pojďte, Davide. Tak. Budeme k tomu. No. A prosím takže... vás, kdo se chce projít po střepech? Určitě si to pojďte prosím. Vyzkoušet. No, zajímavé, jak nadšeně se některý hlásí. Přátelé, já... No to stačí. Dobrý večer. Přijďte mluvit do tohohle, teďka by vás bylo slyšet. Dobrý večer. Jo, a vy se na to nějak těšíte? No, jsem zvědavá. No, tak dobře, tak uvidíme. Dobrý den, David. Dobrý den, Kristýna. Tak. Tak, Davide, rozflákáme sklo, nebo co? Můžeme rozflákat, já takhle. S tím rozflákáním sklem je to taková trošku nebezpečná záležitost. No, kdybyste mohli vyklidit divadlo na chvíli. Vždy,
vždy se to nemusí za těchto podmínek podařit a vždycky je důležité mít, dodržovat nějaké bezpečné prvky, takže znamená, lepší je si na to vzít prostě ochranné pracovní pomůcky. Já vám dám tohle. Abyste mohla mluvit do toho. Jo? No, pardon, my jsme vás ani nepředstavili, protože třeba je to vaše poslední vystoupení, tak abychom... Tak já jsem Kristýna. Dobře, tak Kristýna to tady zkusí, protože je zvědavá. Ano. Chodila jste někdy po skle? No, tak běžně. Ano, ne. Myslíte, vy z toho jeho spolku? Ne. Nechodíte bosá? Prosím? Nechodíte bosá? Ne. Tak ne, někdy vyrazte s námi. Takže dívejte, potom se ta láhev nezaručí, že se mi pod... Z toho ještě teče víno. No. Nezaručí, že se mi podaří rozbít. Protože ona je to věda a ne vždy to jde dobře. A to děláte jako kapra v podstatě. Jo, podařilo se. Je to desinfikované? Je, včera jsem to savil. Včera jste to savil. Tady jsou vinůčky, no takže no, tak já ji můžu i operovat, když na to přijde. Když na to přijde. Takže no. Podívejte, ještě než na to vstoupíte. No dobře nainstalujte, Kristýno, ať se nic nestane. Pokusím se. No. Takže došlapujte plnou plochou chodidla. Čekajte, ještě tam nechoďte, Kristýno, až vám to vysvětlím. A pokud třeba se vám bude zdát, že vás něco jakoby, že vás... Cítíte jako řezání, nebo... Takhle, přesně tak, pokud ucítíte něco nepříjemného, tak mě je to příjemné třeba. Jo. A vy tak... jste jinak úplně ready, jako... Jo. Takže teď prostě cítíte, jak kdybyste šla někde v lese, takže je to v pohodě. Ale kdybyste šlápla na nějaký větší střep, tak prostě instinkt vám napoví, že tu nohu musíte zvednout a posunout se jinam. No dobře. A takže ještě má jít Kristýna spíš pomalu jako? Spíše doporučuji těm začátečníkům pomalu. Jo. Tak počkejte, tady budete slečně na blízku. No, takhle vy budete slečně na blízku, no, aha. Vy jste se chtěla opřít o rameno, nebo... Jako jo, tak já už vím, proč vy to děláte. Tak ohmatejte si to. No. Tak, jak to cítíte teď, tak zkuste udělat ten krok, přeneste váhu. Nebojte. Tak, a zkuste druhý krok, tak, a teď opatrně pojďte. Spíš menší ty krůčky dělejte. Menší, no. Šišmane. Tak. Tak vás poprosím, ukažte mě a divákům chodidla, nebo aspoň jedno, jestli se to nějak roztrhá. No vidíte, vy jste to dokonce přežila bez újmy roztrhání klučocháč. Klučoch. Takže to gratuluji, jste první, která si je neroztrhala. No a Kristýno, jaký to bylo? No bylo to bezvadný. Jako jsem to ani nečekala, že to nebude takhle bolet. To jste pobavila Davida, ale... Byl to nějaký zážitek teda? No tak určitě to byl zážitek, no. Jako normální postřebek. A můžu vás zkusit to v botách? No, vy jste mě to moc příliš rozdrtil. Zkuste to, boss? To já nemůžu, boss. Proč? Já se s tím nepočítal, já nemám pedikúru. Nemusíte mít. To nemůžu. Je to na vás, já vás do toho nebudu nutit, ale zase máte jedinečnou příležitost to vyzkoušet. No já si to můžu dělat doma, ne? Můžete. Takže dokonce můžu tohle zbalit a odvezu si to domů? A... Ne. To si nechám na další vystoupení někde. Jo, vyvozíte pořád stejný flašky? No, víceméně ano, protože kdo furt... Já nemůžu pořád chlastat, jenom jako... Tak, ale říkám, jako většinou to potom dezinfikuju, ty střepy, protože přece jenom vždycky ta bezpečnost je vždy a za každých okolností to nejdůležitější. Tak, Kristýno, chcete si jako bonus přejít ještě zpátky? Já bych ráda. Jo, vy byste tak ráda určitě. Doslova. A jo. Teď to možná zkusíte i bez mé pomoci, že? Zkusím. Takže opatrně. Takový tím. Hustý prostě. První zranění. No, a teď ukažte zase krvácí chodidla. David Mrhač a Kristýna.
Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. To je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na stranu, buď divadle Archa nebo u televizních obrazovek, a mějte se krásně.